Takže ahoj lidi, tady je Ann a vítejte u dalšího videa. V dnešním videu to bude video s Alicí online a v dnešním videu to bude tedy připouštění, abych byla konkrétnější, a dneska se budu teda pokoušet o vraníka. Budu se pokoušet nejlépe se vším kudrnatým, ale vím, nestane se to, já to vím, nestane se, ale budu se o to prostě pokoušet, abych prostě měla toho aspoň nějakého vraníka, abych ho mohla dát do brídu a trochu se zvedla nahoru, protože tohle je strašný. Jo, takže si tady najdeme nějakého toho vraníka našeho vyvoleného oře. Tak, dlouho určitě ne, protože když bude dlouho, tak to bude střední, takže tu ne. Jdeme do kategorie 8 a hledáme třeba tady, jo, to je zký. Tak, a brídíme. Jo, takže teď kom fakt, když mi padne ten vraník, protože jsem, jak jste viděli, když jsem vyhazovala, tak jsem měla bělouše. A měla jsem i Dapliho, ale ty byly teda z vraníku, to mi vydělalo tak 40 tisíc, ale chci říct jenom, že po 200 tisíc fakt nejdu. Jo. Já jsem myslela, že to bude trochu další video, ale jo. Super. Takže teď jak ho pomenovat. Já jenom teďka moment, teď tady udělám takovouhle vychytávku. Moment. Počkej, jsem to napsala zase, jsem byla taky podělám už. Jo, dám tam nějaký čínský znak, protože mi se to prostě líbí, když tam je prostě ten čínský znak. A pojmenuji ho mám třeba, já nevím, jak ho pojmenujeme Buby? Jo, pojmenuji ho třeba Bubik. Fuj, to je moje kočička. Tak, teď ať je hezký pro boha, jak se snad picnu. Ježíš, to neošklivý, ale tak jako to nevadí. To vůbec ničemu nevadí, my ho dáme do brídu a ještě teda připouštíme, protože jako potřebujeme aspoň to hezký, jakože já jsem nechtěla, aby to bylo takhle rychlý, já jsem chtěla, aby to bylo jako aspoň, aby to mělo to video aspoň tak třeba 10 minut, nebo já nevím, jo, prostě aby to bylo delší video a ne, že to video bude mít, já nevím, 2 minuty a už prostě bude konec, jo, jakože ne, že by na to nějak vydělávala, ale tak koho baví se koukat na krátký brídy, že jo, všichni tě nějaký brídy a vidět, jak lidi utrácej. Takže my se teda budeme pokoušet o druhé vraníka číslo 2. A já doufám, že mi teď nepadne vraník, jinak se asi picnu. Jo, protože jako to by bylo až moc. Jo, takže minule jsem vlastně měla... Dobrý. Jo, ale ty kamaráde, kdybys byl Fulcarly, tak si tě nechám. Ty bys byl moc pěkný. Ale jenom před asi... V pondělí to bylo, nebo v úterý, tak nějak prostě tenhle týden, nebo minulý týden, jsem vlastně měla takovou smůlu, ne agli, že jsem fakt utratila těch 100 tisíc a měla jsem úplný prdlajs, jo. Takže tohle rovnou dáme do brídu, trénovat se mi ho nechce, takže na to kašlu. Jo, takže jsem fakt měla hroznou smůlu, nic mi nepadalo ten den, fakt prostě jeden blb. Takže tak. A já teda doufám, že se mi dnešek trochu povede, protože bych byla asi fakt smutná, kdyby prostě jsem měla fakt ty dva vraníky dneska, nebo bylo by to super, jo, a tak samozřejmě bych chtěla, aby to video bylo delší, jo, takže tak. A ten vraník mě snad zvedne nahoru, kdyby byl hezký, jo, jo, takže máme odškodný, to je hrozný. Dáme levou stranu, protože levá strana většinou nic nedává. ne, já jsem myslela, že to dává. Jo, takže, jo, takže to bude, dělej, připuchti, dělej, to je tak krásné, o můj bože, jo, dobrý, takže rychle musíme vybrat, protože ty lidi jsou takový blázni teďkon, jo, a hlavně do těch vraníků, já jsem měla na mém druhém účtě vraníka s full long a vzala mi ho prostě do 5 minut, měl prostě třeba, nevím, kolikrát tam bylo, 15 nebo 16 krát, ten mi fakt vydělal, jo, takže závod nejdu, fakt mi vydělal strašně moc, takže ty vraníky teď lidi fakt berou a bělouše jako moc jako oni si myslíte, že když budete mít hezkýho bělouše, že vám ho vemou, jasně vemou vám ho, ale ne tolikrát jako třeba vraníka, takže teď když se nedá stát, tak se z toho picnu. Tak pojď. Já se to fakt už pokadím. Tak, jo, to jsou hezký znaky tohleto. A jestli se na tohle video kouká někdo na televizi a poslouchá taťky, tak velice pozdravuju. A jak ho pojmenujeme, třeba... Já nevím, jak ho pojmenujeme, třeba Vidra, nebo já nevím. Teď mě to napadlo. Jo, takže doufám, ať je bude hezky, když se bude mít dlouhou hřivu, tak snad pic.
Jo, takže ne, on je ošklivý. Ale tak jako to nevadí, dáme ho dobrý jdu. Jo, lidi ho stejně vemou, takže to je nějak jedno. Takže jestli budete chtít brídit mým koníkem, tak tam je. A budete moc s mou kočkou, anebo s vidrou, jo, takže dneska fakt mám štěstíčko a neutratila jsem moc peněz. Měla jsem, myslím, 260 tisíc tak nějak mrkví, jo. A že mi do story řeknu rychle. Tak si brídím, ne. Mám posledních 8 tisíc, nebo ne teď, ale měla jsem. Tak si říkám, to nedopadne dobře, kam ne. No a táta říká, tak připouštím s nějakým koněm, který prostě má hrozně moc peněz, ne? A proč nepřipouštíš s nějakým koněm, který má hodně prostě jako hezký, který je hezký? A já mu říkám, protože ne, že jsou drahý, že prostě na to kašlu, ne? A on říká, tak si potom viděl nějaký ty rakve, ne? A já se začnu smát. Já mi to nebo řekl, ty mi to mrkví rakve, prostě. Proboha, já nemůžu, proboha. Ne, dobrý, ale že opět brečím, proboha. Jo, ano, abych se vám omluvila za to, že fakt nejsem teďkon aktivní, jelikož jsem strašně líná, prostě to video editovat a všechno. Takže, abych to upřesnila. Jo, takže v prosinci, koncem prosince, koncem prázdnin, jak přijde druhá vlna koronavirusu, já to nechci nějak, nebo nechci to přivolávat, ale pro mě by to byla opravdu výhoda, protože jelikož se něco stane se mnou a s mojí rodinou, to je to překvápko, tak bych právě měla čas a měla bych čas na to, na ten dárek, nebo bych to neřekla, měla bych čas na ten dárek a měla bych prostě fakt, nechci to nějak říkat, že bych byla doma hrála Lidice 24/7, to ne, ale že by to fakt pro mě bylo lepší. A možná bude ještě nějaký breed lidí a budeme se pokoušet o Bělouše. Jo, takže tak. A měla bych na to fakt čas a bylo by to pro mě fakt dobrý, kdyby ta druhá vlna koronaviru přišla. Jelikož je všude teď na Google, když si jdete na Google a počkat. Hej Siri! Hej Siri! A když si dáte Google, tak napíšete si dvojku, tak vám hnedka vyskočí druhá vlna koronaviru, jelikož všichni o tom teďkon mluví, všichni o tom teďkon blekotají a tak. Takže si myslím, že to přijde. Celkem mi přijde pitomý, že to tak všechno otevírá, všechno aby to lidi nebyli naštvaný, nebo co, já nevím. Ale přijde mi, že to je fakt všechno narychlo, měli by to ještě nechat, já vím, ekologie, prostě teda ekologie, jak se to jmenuje. No prostě, že musíte chodit do práce a ekonomika ne, proba jak se to jmenuje, no to je jedno, prostě něco se to tak jmenuje a vy prostě musíte chodit do práce, nebo někdo jde do školy, já teďkon chodím, jakož se chodím do 6. třídy, ano, tak nechodím do školy, půjdu do školy v září, ale půjdu v pátek do školy pro výzvy, čas tak bojím, no ale jako ne, že bych měla čtyřky, to ne, ale jako já se hrozně bojím prostě, kde budu, já už se ani nepamatuju, kde sedím, proboha. No ale tak prostě, já chci do školy, ale je tady jeden den, už to teďkom začíná vadit. Já už si teďkom budem normálně. Schválně mi můžete napsat do komentářů, ne vlastně nemůžete mi napsat do komentářů. No dám když tak komunitu, protože mi to nejde, protože mi asi YouTube zabanoval komentáře. Takže tak. A jelikuš, ne, to se mi nelíbí vůbec. Takže já ty koně tam nechám, abych zase, já vím, že jsem strašný člověk, vždycky něco rozpovím, potom jdu na další věc a stejně tu druhou věc nerozpovím, takže to nějak jedno. Jestli budete chtít brýt s mýma koňma, nejlépe s Bubikem, děkuju moc, budu ještě nějaký brýt, jestli budu mít třeba 300 tisíc mrkví, určitě natočím, budu se šetřit na milion, mám nějaký vývod psychičky, ne. Bubi, buď stichá! No každopádně, jelikož mamka není doma, takže jsem tady úplně happy. Jo, takže já bych ještě šla jeden zblíz, ale tak jelikož nemám můj sloty. Takže tak, no. Takže potom do komunity mi můžete napsat, jak si užíváte, nebo užíváte, fuj, jsem to blekotla. Jak prožíváte karanténu a co si myslíte o té druhé vlně koronaviru a já se tedy s váma možná rozloučím, jako já to video nechci mít nějak krátký, jo, já tady musím zase něco natahovat, jo, takže to video má teprve průjde mít 10 minut, takže jako já to nechci nějak protahovat, nebo chci to protahovat, ale tak prostě ten brýt byl fakt rychlej.
A ještě před tímhle breedem prostě já mám fakt dneska nějaký štěstí, dneska bude breeding, to vám říkám. Našetřím si nějaký mrkve, nebo dneska vyjde tohle video, nebo vlastně ono to vyjde i tak, protože dneska máte dneska, že jo. No to je no, prostě vyjde tohle video a potom nějaký video, až budu mít 300 000 mrkví, utratím 100 000 a budu se snažit o Dapliho. A kdybyste nevěděl, kde Dapli, je to tenhle kůň, tenhle, přímo tenhle. Budu se snažit o Fulcarly, vím, že se mi to nepovede, ale aspoň jak má kudrnutý ocas. No, takže já si myslím, že tohle to by bylo z dnešního videa asi všechno, že jsem všechno tak nějak řekla. A já se teda budu těšit na vás, jako samozřejmě uvidíme se i dřív než v srpnu, ale tak já se na vás budu strašně moc těšit, až se podíváte na moje videa, až prostě budete mít tu energii prostě se na mě koukat, nebo jak to říct. Takže já vám děkuju moc za to, že jste se na tohle video podívali. A snad jste si z toho vzali nějaký informace, což jsem chtěla, abyste prostě viděli, jak jsem utrácela, a chtěla jsem, abyste viděli i můj koně nový a abyste viděli nějaký info, který budou ohledně mého kanálu celkem důležitý, že se můj kanál totálně změní, bude to úplně jiný kanál, takže nebude to nějaký slizy, blablabla, ale prostě bude to něco jako překvápko, prostě překvápko pro vás, jo, takže... Já doufám, že se vám tohle video líbilo a my se uvidíme asi u dalšího videa. Ahoj!